Katičko, tak povídej, jako jsi měla cestu. Moc good. Nejdřív jsem seděla s takovým fatboyem, ale on už se mnou potom nechtěl sedět. Pak sama, ale pořád mi padaly drinks. A nakonec a... letuškama. To bylo great. Taky chci být letuškou. Ne. Jo. Tak pojď, vletíme nejdřív na ten dort. Přivedli nám i 300 vartky. I asistentka prej během letu skolabovala. To asi slabá povaha.